Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Icarus a putování po různým misí, ukázkou a bádáním. No, já jsem se dneska dívám workshop, nic extra tam nepřibylo. Každopádně my se vrhneme na další průzkum Da Olympus. A tady jenom ukážu jednu věc, zmizela tahle poslední mise. Tady byla ještě jedna mise, která měla asi otevírat další mapu. Ta prozatím zmizela. Ale my se podíváme dneska zpětně, tady na začátek, opuštění záchrana. Je to, najděte havarovanou loď a opravte ji. Takže podle mě budeme vyrábět elektroniku. Pojďme do toho, budeme nárokovat průzkum. Vybavení máme. Takže, nemáme šipy. Takže to uděláme rychlosti. Jednoduše do workshopu mám otevřený tyhle šipy. Dáme vyrobit za 10, OK, dáme do vybavení, vložíme si je, super. Home, průzkum a opuštění záchrana. Ne. Ajajajajajajajaj, máme 3 hodiny odpoledne, takže málo času na to, aby jsme vůbec něco vybudovali. Každopádně jsme na planetě, jsme ve forestu konečně, taky mimo zimní biom. Dneska bohužel sám, dneska bez optika, protože, jak říkám, směny a jedno s druhým začínají být malinko problém. Takže nahážeme na sebe výbavu, dáme moduly a dáme sběračský batoh, protože počítám, že budeme dosti těžit. A proto si nachystáme veškeré věci. A proč já mám tady dobrý jeden krompáč? Aha, cpu to do lampy. Idiot. Omlouvám se. Ha. Šup, look. A dáme rozbalit konzum. Máme 25 šípů. No, takže se podíváme na mapu. Výborně, tady máme nálist mapu. Mapu. Vole. Loď. Já jsem teda připraven. Mám nachystaný jogurt, kafe a můžeme vyletět na to. Výborně, funguje mi kolečko, aspoň prozatím. A hned si začneme sbírat věci na spacáček, který budeme potřebovat na přespání první noci. Nechci tu strávit celou noc. Budu brát teď vše, co mi přijde pod ruku. A to jenom z důvodu toho, že počítám, že budeme hodně kraftit. Tak, další. Jinak doufám, že jste se zapojili nebo zapojíte do debaty ohledně toho, co byste chtěli dál vidět, případně který dny, abyste neřekli, že jste neměli šanci, i když ty šance vám moc nedám, ale že jo, vždycky lepší, jak drátem do oka. No, jediného, co jsem si všiml, v životě jsem si nevšiml, že by to byly fazole, nebo to není pod názvem fazole. Objevilo se mi tady, že by tady měly být fazole. No, těžko říct. My si nachystáme krompáč. Já tady rovnou natěžím oxide. A mohl jsem se u vody napít, ale byla tam voda vůbec? Byla. Já pokud budu stavit základnu, tak si už to nepostavím u vody. Dobrý, natěžím ještě jeden oxide. Stamina na hovno. No, budeme muset nad tím zapracovat. Příště už věřím zase s optikem. Jak se sejdem, hodíme kopa. Myslím tím kop jako mulťák. Ať to odsviští, jsou tam zase další těžké mise. A měli bychom se pohnout i na tom Styxu malinko. Výborně, další jezero. Já si teda s dovolením napiju. Vodu máme, oxide si tady zatím, jop. Oxide si dáme tady k 30 pro zatím. No a mezi tím si pak natěžíme nějaký stromy a možná už začnu tímhle. Jinak,
Jak jsem říkal, minule a předminule jsme řešili furt dokola věc, že mi nejdou vyrábět styky z větví, teda ze dřeva. Nejde o to jenom, že si to zapnete zde. Tady. Ale musí to zapnout i v technologickém stromu, což je ve dvojce. Ne, v jedničce. Možná to některý i z vás mátlo a tady k větve. Takže zajímavý, že to musíte zapnout tam i tam. Každopádně další věc, testovali jsme kouřové bomby a granáty. Vůbec jsme nepřišli na to, jaký by to měl být efekt. V ničem nám to extra nepomohlo. Takže taky zajímavá věc. Tady dám úplně nějaký melouna, než usušíme nějaký maso. A já si natěžím, zrovna tady vidím uhličko. Tak si dáme pece trochu uhlí. No, půjdeme se podívat na tu loď. Já se podívám, co to bude po nás chtít. Postavíme si základnu, začnu těžbou. A potom samozřejmě uvidíme, jestli nás to třeba dovolí odletět tou lodi. Tamhle vidím strajduvečka. Pojď ty, příteličku můj. Neskáč mi tam. Nelaškuj se mnou. Jop, do skály. Jinak kdo viděl minulý díl, mohl si všimnout zajímavého bugu, když jsem střelil po vlkovi před sebou, trefil jsem do zadku bizona za mnou. Je to jako OK, ale bylo to celkem opéčko. Takže i to se tu stále děje, hra se stále vyvíjí, každý den updaty. Mě čeká zítra další velký update, na což se netěším, protože to jsou hodina v řiti. A když počkej, že by tohle byly ty fazole? Tak jo, tak už vím, sojové boby. Nevím, co mi to dává. Ale poličičku. Takže vím, dobrý, beru zpátky, vím, co jsou sojové boby. Slipka. Slipka, bizon. A vlk. Ne, a zase zajít. Skála. Nechce se mi to obíhat, jsou zhnilej, jako veš. Tak to vezmem tady lehce kamzíčím způsobem. A já si myslím, že by u té lodi měl být jasný, jsme tu. Na obrázku jsme viděli plno vlků, takže předpokládám, že těch plno vlků tady pak bude. Máme opuštěnou rozbitou loď. Co to bude chtět? Elektroniku a tři prdele věci. Najděte novou trysku poblíž vraku, opalavte palivo do lodě, umístěte kanister biopaliva, není problém. Gyroskop, obráběcí stůl, nebude problém. Opravte výsadkovou loď, najděte havarovanou výsadkovou loď. Výborně. Takže já letím na místo. Víte co? Já si teďka postavím base. Mám na spacák. Na spacák mám. Vyrobím si základní base, postavím teda. Je tady někde voda, teda hodně poblíž není. Je tady tohle jezírko. Prdíme na vodu, nepotřebujeme ji. Takže, jak budeme mít base, bude den, tak se budeme podívat, co nás čeká dál. Ať se tady zbytečně nedržíme nějakým tlacháním bezvýznamným a podobnýma věcma. Já se tady blížím k místu, kde bychom měli najít nějaký ty součástky. Vidíte, 12 hodin druhého dne. No druhého dne to. Kdybych vám mohl kecat, ale jo, vidíte, mám odehrát nějakých 40 minut. Já už jsem si připravil pár věcí, abych to pak nemusel řešit. Takže to si ukážeme následně. Díku podivu mi stále funguje kolečko na myši. Jestli to opravdu způsobuje nějak ten multiplayer, nevím, protože pak to přestalo i Septíkovi. Dneska to funguje, musím zaklepat na dřevo, nebo spíš dřevo třisku. Ty vole, to je šmejd. Galeta. Hej, tak dobrý, já jsem myslel, že ho ještě nožem dodělám, ani si neškráp. A to medvěda jsem dával na dvakrát, takže
Dobrý, máme Jaguara. A tady ten F-kem. A máme Triska MXC. Zachráněna. Tu budeme mět opravit. Výborně. Vyměte Trisku, najděte novou Trisku, popři vraku M, umístěte Trisku do lodě. To vše. Palivo do lodě, biopalivo, jasně, kanister biopaliva. Musíme udělat na biopalivo. Umístit Trisku do lodě, nebude problém. Opravte poškozený gyroskop. Obráběcí stůl. Mám nachystané věci. Já jsem víceméně jenom těžil. Kámen, železo, vypálil jsem si nějaký železo. Vím, že budu potřebovat nějakou měď. Ale nic jinak jsem nedělal. Mám tam základní base. Jenom, jo, takže bylo to velice takový narychlo. Ale svůj účel to splní. Jelen. Já si můžu označit na místo zpátky. Místo zkázy. Místo zkázy, místo zpátky. Vidíte, nemám ani žádný jídlo sebou, mám to všechno v lodi. Nepředpokládal jsem tady nic obtížného. Teda akorát ten gepard nebo leopard. Navíc přijde mi ta mise na to, že to by má být jako velice obtížná, nebo dá se říct hodně obtížná. Možná proto, že by měla být za začátku. Pro ty, co to začnou hrát teď, tak to pro ně bude nejspíš obtížný. Protože tady s tím leopardem nebo gepardem, nebo co tam bylo, sakra gepard. Tank asi si trošku zaskotačí a možná se spotí i tam, kde nechtějí. Ale tak jako my s touhle výbavou říkám medvěda, co jsem tady potkal hned u baráku, tak na dvě rány. A když se vám to dobře povede sniknout, tak se to dá i na jednu ten medvěd. Vyrobil jsem si jenom pár tady vlastně navíc železných šipů. Klasika, sušený maso. A pečený maso. My jsme teda na základně, představíme si naše obydlí. Ještě teda podíváme se, jestli něco nemáme vyzvednout v té lodi, jak tady píšu. Aha, kanistra a tohle. Výborně, takže rožni se. Poškrnený gyroskop, Triska. Nic víc tam není. Palivo, Triska, gyroskop. Salvage, ty vole, to zase bude ještě extra úkol. No, takže pojďme se podívat, tady suší maso. Takže tady dáme opět pokračovat sušení tohle. Dáme si tady možná na bonus. Sušeného masa, 14 sekund, paráda. Tomu si dáme tady do bonusu. Pečené masíčko a dáme pokračovat, vyrábím i uhlí, nevěděl jsem, jestli budu potřebovat nebo ne. Každopádně já zde mám připravený 24 lan, tady mám připravených 10 epoxy, bude skvělý pliskrice, tady teda mám vypálených dosti železa, takže naděláme hřebíky. Navíc pokazil jsem už krompáč, vidíte, natěžil jsem toho relativně dost. Všecko tohle jsem natěžil plus kámen. Kamen nemám taky dost, protože jsem nevěděl, jestli budu potřebovat, co budu potřebovat. Hele, radši vždycky do předku. A měli bychom mít pomalinku na obráběcí stůl. Potřebujeme teda 120 ingotů a 40, takže ještě dva. Vidíte, proto jsem rád, že jsem to začal dělat do předku, protože pak se bych se s tím pouze zdržoval. Tak já si nechám dřevo. Pak si vyrobím možná železný krumpáč, hele, vyrobím ho hned. Nikdy nevíš, kdy ho budeš potřebovat. A tady máme teda 20 železa, 14. Neměl jsem ho víc. 16. No, každopádně vezmu si krumpáč. Nemám. No a teda 4 železa a jdeme na ten obráběcí stůl. Tam jsou zdravěci, co nám to dá za další úkoly. 18, ještě pojď dvě. Měď budu potřebovat na tu úpravu, určitě, to jsem se díval, protože když se podíváte, opravte poškozený gyroskop. Někde to tady bylo. Jo, gyroskop, vidíte 10 mědí,
poškozený gyroskop, takže jak já vyrobím tady to železo, tak teďka šupnu do předku měď. Uděláme si trocha mědi, ať ho rovnou opravíme a jdeme na ten obráběcí stůl, který potřebujeme na splnění úkolu. A v obráběcím stole by si myslím, že jsme měli vyrobit na to biopalivo výrobu a dáme plnit biopalivo. Což zase bude pro nás nezajímavý. Takže kanistr na biopalivo mě nezajímá, ale mě zajímá jeskyní skener. Olala. Železný záhon. Ne, dělám si prdel. My potřebujeme, ty vole, neříkej mi, že na to biopalivo, to je tady někde ten základní, ne, snad. Kanister na biopalivo. Komposter na biopalivo. Takže budu potřebovat pec, ocelové šrouby, ty vole. Takže míchačka, s čím jsem počítal, proto už jsem si i natěžil dosti kamené. A na míchačku budu potřebovat ještě co, a na míchačku budu vyrábět zde. Takže ocelový ingot, na to budu potřebovat betonovou pec. A na míchačku potřebujeme železo, lano, hřebíky, kámen, dřevo. Kámen, dřevo, není problém. Kolik tam bylo těch lan? Lan. 8, takže dáme vyrobit polyprkosum, že jo, samozřejmě. 8, nezapomněl jsem opět všechno. 20 železa a 8 hřebíku. 80 hřebíků vezmu si sem a nějaký železo. Dobrá. První, co teda můžeme udělat, je opravit tenhle kde jsem to viděl? Oni bazmek. Tady. Je, pět železa. Tohle si ještě k sobě vezmu. První opravíme gyroskopy, já si pak nachystám věci a budeme samozřejmě pokračovat dále. Protože to ještě chvíličku potrvá, já budu muset natěžit hodně křemíku. Kamene, něco mám. Budu potřebovat vyrobit dost mízy. To bychom mohli dát vyrábět rovnou. Takže maximálku 84. Já si myslím, že dost větví ještě mám, nemám. No. Šest, a tam jich bylo pět těch želez. Bude se pět. Tak, vyrobit. Výborně, takže gyroskop máme opraven. Ten můžeme šoupnout do lodě, ale chce tam prší, naštěstí dneska žádná zatím bouřka nebyla. Tryska nainstalována. Dobrý, takže máme vyměníme trysku, umístit gyroskop do lodě. Opravte poškozený gyroskop. A na ten gyroskop jsme se dívali, co budeme potřebovat na opravu gyroskopu. Poškozený gyroskop. To jsem vlastně nenašel, vidíš to? Hliníková podlaha. Jo, já jsem si to vlastně otvíral. To mě zaráží. Elektronika. Že já jsem nadal něco ničího. Že já jsem tam dal něco ničího. Tryska. Gyroskop. Tak, gyroskop tam máme dát. Vyměňte trysku, OK. Palivo do ledě. Je takhle. Takže už jenom ten kanistr. A na to budeme potřebovat teda, jak jsme říkali.
lano, hřebíky, železo a ještě 5 železa, ty fočo. 3. Já si většinou stavím 3 pece, ale tady jsem si říkal, že toho nebude potřeba tolik, nebo 2 pece stavím. Jednu vyloženě na železo, jednu na měď. Případně dělám 2 železa v jedné, nebo ve dvou zároveň. Teď jsem předpokládal, že to nebude trvat tak dlouho. Ale když už jsme, postavíme si aspoň tu míchačku. Já vám ukážu, co všechno budu natěžit pro ty třeba, co to vidíte poprvé. Já si myslím, že vy jste tady věrní fanoušci. Kordy začal hrát soptík, tak to úplně jinak odsypá. Vyrobit míchačka až 8 vteřin. Všechno máme, co nemáme, tak dodáme. Výborně. Míchačku dáme tady do rohu. Ne, dáme si sem, dobře. Tam je takový rozdělený. A budeme potřebovat na betonovou směs. Křemík, kámen, mízu ze stromu. Mízy ze stromu by se měly mít relativně dosti. Míze ze stromu. Křemík. Kámen. Zde. Kámen zde. Tak pojďme vyrobit. Já si myslím, že potřebujeme 20 betonů na tu pec. Já jenom abych nekecal vám, mý milí přátelé. 20 betonů. Epoxidová 12, 12, jasný. Co nám chybí? Už jenom na železo. Křemík, dobrá. Já to jdu dochystat, dotěžit. A budeme pokračovat, jakmile budu mít přichystáno. Takže jsme ve fázi, kdy mám vyrobeno poslední biopalivo. Poslední dílek vlastně k opravě naší lodi. Doufám, že to po nás nebude chtět další úkoly. Vidíte, posunul jsem se zhruba o další den jeden, kde jsem vyrobil už jenom pár věcí. Biopalivo najděte, opravte. Spustte restart systému výsadkových lodí. Restartování. Dobrý. Braňte výsadkovou loď před stvořením při jejich restartování. OK. No. Čeká se, že spíš budeme doplňovat. Doprčít. Dobře. Tak to ne, hochu. Tak to ne. To ne, pánové, toto. Ty vole, dobře, ještě se tu loď zničil sám. Dobře, jeli to, dobře já. A 10 tisíc. Hele, malinkou újmu utrpělo. Ale myslím si, že to není ještě žádná hrůza. Jde další. Lehni. Mejde. Možná bych si mohl vyrobit při... Já nemohl, protože nemám fiber. Lehni. Restart 28%, úplně na pohodu. Pojď, tátovi. Lehni. No, tady zase získám nějaký levely. Já už jsem jeden level získal před chvílí. Doufám, že neměla zůstat celá nepoškozená, to bychom trošičku posrali. Maximálně to bude muset ještě doopravit. Pojď. Lehni. Je, do prtele. Dej mi šipy. Lehni. 9000, ten medvěd tomu trošičku sebral víc, než by bylo zdrávo. Zatím nemám krvácení, což je důležitý.
si tady udělám nejspíš nahleďáček. Neudělám. Protože mi nefunguje. Numlock. Funguje. Bebe nazbírá nějaký fiber. Potřebujeme o 40. A zastavíme krvácení. Lehni. Tak, jdeme vyrobit jeden ten. Nevím, proč mi nejdou dělat nahledňáky. Lehni. Osmičkou. Devítkou. Fotomod opět nefunguje. Nevím, co s tím zase vývojáři udělali nějakým updatem. Už mi kolikrát sere, že to, co funguje, změníjou. A nemůžu teďka vlíz ani do menu, abych se podíval. Pojď. Jednu do hlavičky. Vidíte, dá se to ubránit jednoduše nožem. Tak, použijeme obvaz, než přiběhne další vlk. Pojď. Lehni. Tady jde další. To je dvoječka. Jako možná říkám těžší pro někoho, kdo bude tohle hrát jako jednu z prvních misí. Tady jsem viděl ještě šíp. Ale s výbavou relativně jakou máme, je to jednoduchý. Bohužel náhleďák nebude, nebo já nevím, protože nefunguje mi menu foto. Tak, ovládání number. Mapa, inventář, na režimu. Num 8. Num 8 v nastavení nefunguje. Takže asi jenom takhle uděláme náhleďák. A to je tak vše, co můžu pro to udělat. Každopádně máme hotovo, já se vracím k lodi, kterou mám nedaleko. Takže když jsme sem běželi, tak jsme zde byli během chviličky. No a já se přesunu, odletím, tady už není teď co dělat. Nepotřebuju ani žádný jídlo, nepotřebuju nic. Bonusy mám ještě celkem na 100 sekund, což si myslím je minutka a půl, takže to bez problému zvládnem. No trošičku ten to počasí nás teďka zpomaluje, ale to už je to poslední. Mám u sebe akorát krompáč, mám výbavu, mám. To je důležitý, nic víc nepotřebuju. Tady za jezerem už jsme u naší lodi. Téměř. Tady je medvěd. Dáme si fight s medvědem ještě takhle nakonec. Proč ne? Dobrá, het. Takže... No, fight. Dobře, vystrašili jsme meda. Tady ještě jedna jeskyň. By měla být někde. Tamhle je jeskyň. Do té jsem ani nešel, nebylo potřeba. Nevím, jestli u toho jezera je podvodní jeskyň. Vím, že jste mi to už kdysi psali, samozřejmě já z mojí paměti. Omlouvám se. No, víte, jak to je. Tady už se blížíme k naší lodi. Je to rychlá akce. Samozřejmě rychlá akce pro to, pokud máte už do začátku nějakou výzbroj, výbavu a skilly.
Jo, protože tady nováček by se s medvědama asi celkem trápil, vidíte 40 na jednu ránu. Je to lukem, je to šípama. Šípy stanak se mi vymažou, takže je tady můžu vypráskat, nazbírám aspoň nějaký levely. Získal jsem jeden, samozřejmě jsou furt na 50, ale bodík dobrý. Loď máme tady pod tím. Já vám každopádně díky, že jste se dívali, snad se vám to líbilo, i když to nebyl nějaký kop. Už jsem se na to tak nějak zvykl, ale nedá se nic dělat. Kde mám loď? Nechci si ještě zlomit nohu. Dívat takhle nakonec a asi si zlomím, ne, dobrý. Dobře, já. Tady toho se zbavíme. Ne? Dobře, tak teďka se zbavíme. Ať nás neotravuje při odletu. Výborně, výsadkový modul. No a teprve než vše, takže ještě vám jednou děkuji. Tady je skvělý jako prase. To jsem si, ne, tady. Zase vám to líbilo, ohodnoťte, hoďte komentáře. A já se u příštího pokračování z Ikarusu a usnad se Soptíkem budu těšit. Ahoj.